OK, takže zdarec lidi, já vás vítám u dalšího dílu z našeho podcastu z Nádrže a tohle je pro nás velice speciální díl, protože jsme se to dneska sešli plný náš tým. Vítám tady Kubu a vítám tady Adama. Ahoj kluci. Ahoj. Zdravím. Tak a jak jsme slibovali, tak dnešní díl se pobavíme o nějakých těch prospektech z našeho prospektu ze San Jose. Bude to takový náš tyrolist, vlastně máme to 15, každý svojí, budeme si to postupně odhalovat a plus tam máme třeba nějaký pak honorable mentions, který rychle dodáme pak na konec toho dílu. Takže jenom než začneme, tak já se teda omlouvám trochu za svůj obraz, bohužel nějak mi tady ta apka trochu stmavila můj obraz, takže se za to moc omlouvám. Doufám, já to pak po produkci třeba trochu upravím, snažil jsem se tady s tím dělat, co můžu, víc už jsem prostě neudělal. Takže uvidíte víc třeba kůky než mě, ale myslím si, že vám to nebude nějak vadit. Kluci, jestli jste ready, tak bych klidně začal, jenom než začneme, musíme tady suverénně říct, že prostě San Jose má ten nejlepší prospekt v lize, že nikdo tady vlastně konkurence moc není a těch men je hrozně moc, takže uvidíme, jak moc se u nějakých zdržíme, co u nich dokážeme říct a já si myslím, že můžeme asi pomalu začít. Začneme teda od jedničky a pojedeme vlastně od 1 až 15 a budeme si to postupně vlastně odhalovat. Takže jste ready, boys? Jo, jsem ready. Jo. OK, tak začneme rovnou s prvním místem a já mám jednoduchou otázku. Máme všichni asi stejný jméno, máme všichni Ivara Stenberga na prvním místě? Jednoznačně. Tam jako nebylo ani jiným přemýšlet. Já jsem přemýšlel, jestli se mi vejde do 15 kucí, ale těsně jsem mi vešel na první místo. Co k Ivarovi můžeme říct? Ivar byl letos dvojka draftu. Celkovým, co jsem projížděl nějaký žebříčky, prospektech, se umístil většinou na druhém místě za Gavinem McKennou. Je to hráč, který letos odehrál celou svoji vlastně sezónu v dospělé švédské lize. Měl tam jednu nejdominantnějších sezon vlastně celé historie vlastně nějakých těch teenagerských věků. Vyhrál juniorské zlato na mistrovství světa a byl dokonce i součástí mistrovství světa ve Švýcarsku. Olympijský to ještě nevyhrál, to jsem se trochu přeřekl, omlouvám se moc. Můžete kluci klidně někdo? Klidně můžeš, Kubo. No hele, myslím si, že štěstěná nám hodně přála, protože to, že bychom měli možnost draftovat na pozici číslo 2, celkově vůbec, jako draftovat na pozici 2, bylo před koncem sezóny naprosto nemyslitelný a v moment, kdy bylo na výběr v uvozovkách, že buď budeme draftovat McKennu, nebo budeme draftovat Stenberga. Já byl osobně teda jednoznačně tým Stenberg. Já si myslím, McKenna se mi osobně jako nelíbil na mistrovství světa juniorů, tam to jeho chování mi přišlo trošku jako nechtěl bych jako takovýho hráče s touhle povahou asi u sebe v týmu. Na druhou stranu Ivar dokázal jako naprosto neskutečně od doby bratrů Sedínů, který prostě drží ty rekordy té zájelky, tak jako dokázal naprosto neskutečně tu soutěž opanovat. Jako v 18 letech byl na 38. pozici se 33 bodama ve 43 zápasech, což je naprosto skvělý. A jako na to, že neodehrál ani jako plný počet zápasů, nějakých těch 52, co se tam hraje, tak odehrál naprosto jako fantastický mistrovství odehrál. Jo, takže jako já jsem jednoznačně spokojený a jako naprosto skvělý doplnění naší top 6, který prostě teďka máme. Podepsaný teďka na tři roky, myslím, že teďka je ten entry level, nebo jestli už to má ty 2. Takže prostě super, jako ten hráč je prostě NHL ready a je připravený prostě do té soutěže nadskočit a okamžitě ukázat ten rozdíl. Jako v lajně se Celebrinem nebo se Smithem, jako už se nemůžu dočkat, až ta sezóna začne. Já na tebe navážu. Já jenom si nemyslím, že bude hrát se Celebrinem a se Smithem, to už jsem říkal Matimu v nějakém z předešlých dílů,
ale myslím si, že je to úplně nejvíc ready hráč, i víc ready než McKenna, tím stylem, jakým hraje, tak je víc připravený na NHL za mě než McKenna. Myslím si, že s tím bude se méně prát než McKenna, je víc fyzický. A myslím si, že na něj u nás ani nebude takový tlak, vzhledem k tomu, že už tam je Celebrini, je tam Smith, vlastně oba dva, který už budou hrát třetí rok. Vlastně on se tam za nima tak jako trošku schová, takže si myslím, že vlastně pro něj úplně ideální tým u nás, prostě kde začít tu svoji kariéru a nějak jako co nejvíc jako profitovat už od začátku. Myslím si, že určitě bude jedním z hlavních favoritů na Calder, takže za mě tak. Jo, u něj je jako skvělý ten jeho styl hry, kdy prostě on je fakt jako bojovník jako do zádu, že on prostě i fyzicky nevypustí žádný jako souboj. A myslím si, že právě díky tomu prostě i to, že prostě odehrál celou tu soutěž, tu švédskou nejvyšší, plus má to mistrovství světa, co odehrál, tak prostě je na to líp připravený. Ta NCAA jde taky nahoru, ale McKenna prostě není za mě ten komplexní hráč a navíc v tom Torontu budou brát v úvodovkách jako spasitele, který je má dotáhnout k nějakému tomu úspěchu. A jako v 18 letech, nebo když si mu v průběhu té sezóny bude už 19, tak to je hrozně velký tlak a myslím si, že zrovna hráč s tou náturou, jako má třeba ten McKenna, si myslím, že to nemusí úplně zvládnout. Já nevím, jestli můžu dodat. Mám na vás otázku, kluci, ještě doplním. Jo, ok, já jdeme mluv, omlouvám se. Já mám jenom otázku, ale klidně můžu ji dát potom. Já jenom jsem chtěl zmínit, že já prostě v Ivarovi vidím, já si myslím, že to bude takový, já jsem to říkal snad už v prvním díle, mě hodně připomíná sama Reinhardta. Tím, jak jako je dobrý ve forecheckingu, jak umí dobře hrát i dozadu. I tím, jako si myslím, tím bodovým jako stropem nějakým, asi prostě myslím, že to bude takový, Sam Reinhardt je to taky křídlo, je to dvojka draftu, jako byl Sam Reinhardt. Já v něm vidím prostě hrozně asi sama Reinhardta úplně jako nejvíc, no. Adame, můžeš položit tu otázku teda, nebo co jsi chtěl dodat, omlouvám se ti. Jo, by mě zajímalo, jaký vidíte, že má Stenberg strop a podlahu. Jakoby co nejhoršího z něj může vyrůst a co nejlepšího. Kubo, můžeš klidně první. Myslíš, budeme se bavit o počtech bodů, nebo budeme se bavit o konkrétním jako hráči, kterýho by mohl jakoby... Klidně počet bodů, přínos, jakoby nejlepší, nejhorší scénář. Co se může u nás stát, protože tam máme prostě... Myslím, že tam bude přetlak. A co vlastně nejlepšího a nejhoršího ze Stenberga při nejhorším a při nejlepším může vyrůst? No, tak u Stenberga vidím jako, že bude atakovat minimálně 100 bodů. Jako ne samozřejmě letos, ale v průběhu kariéry, že prostě 100 bodů pro něj bude taková ta hlavní meta. Okay. No a nejhorší bod, když se budeme bavit, co se týče jako bodů a nebudeme se bavit o jiném přínosu do týmu, tak jako za mě 70 bodů je to nejhorší, co od ní jako si já slibuju, protože prostě jako, když se podívám na to, jak hráli bratři Sedínové, kteří teda hráli hodně navázaný na sebe, tak jako jejich nejhorší sezóny byly 72 bodů, tady koukám 73, jo, a zhruba na téhle úrovni prostě já to Stenberga mám, že tohle by měl minimálně jako odvíst v tom týmu. Ještě kolem těch hráčů, co tam jakoby bude mít, jo. Má tam teď je otázka, jestli bude hrát s Misou nebo s Černyšovem třeba na křídle, nebo jestli bude hrát se Smithem a se Celebrínem, jo, tak prostě ty hráče kolem sebe, který jsou schopní ten hokej na nějaký úrovni hrát, tam má. A prostě 70 bodů je za mě ta podlaha toho, co by on měl jakoby splňovat, aby jsme mohli říct, že je to OK dvojka draftu. Já to řeknu na sebe. Já si myslím, že já jsem to říkal už vlastně před draftem a takhle. Já jsem říkal, že to podle mě bude 82 až 90 bodový hráč. Bude to 30 golový hráč, bude velice dobrý v forecheckingu, velice dobrý třeba do oslabení, si myslím, a velice dobrý práce dozadu, jak to říkám, já prostě v něm neskutečně vidím sama Reinhardta, já si prostě zatím stojím, že to prostě bude pro nás takový sam Reinhardt. A dobrý, skvělý hráč na přesilovku s tou svojí střelou a prostě je neskutečně dravej. Takže já si prostě myslím, že z něj bude tak 80 až 90 bodový hráč
s velice dobrým forecheckingem a se solidní hrou směrem dozadu a tohle prostě v něm vidím. A to nejhorší asi vidím třeba, kdyby byl, co si třeba myslím, že se může třeba, bych se nedělal se stát, že by byl fakt třeba za pár let nejlepších křídel vlastně směrem dozadu a trochu by upadla ta jeho bodová produktivita, jak říkal Kuba, třeba mezi těma 60 až 70 bodama. Jo, to je můj jediný otazník Vostenberga, že si myslím, už jsem to taky říkal, že jak tam bude mít hodně podle mě hráčů, kteří budou bodovat v budoucnu, takže by se mohlo klidně stát, že prostě Celebrity bude dělat jako přes 100 bodů rok co rok a ty zbylí jako Smith, Stenberg, Misa, Černešov se víc jako rozdělí ty body, že budou vlastně všichni dělat kolem 70, 80 bodů a vlastně Stenberg třeba nikdy 100 atakovat nebude a nemyslím si, že to je nutně špatně. Taky ne. Ale že si myslím, že to se taky může stát. Ale jak říkal Matej, může klidně se stát, že bude prostě dělat 70 bodů, bude dobrý na oslabení, bude moc posílat prostě proti nejlepším lineám soupeře. Takže bude takový two-way křídlo a za mě jakoby super dílek do té celkové skládačky, no. Yes. Jo, určitě u něj hraje hrozně bonus to, že není to jednostranný nebo jednosměrný hráč, který jako hraje jenom do útoku. On prostě jak dokáže i backcheckovat a prostě bránit, tak v případě, kdy prostě, jak říkal ty Adame, že tam bude mít přetlak v tom útoku, že nebude schopný tolik skórovat, že tam prostě těch tů bude hodně před ním, který budou víc ofenzivnější, tak on si najde tu roli v té defenzívě víc. A jako myslím si, že bude naprosto skvělý, jako i tam. Hele, kluci, jestli to je ke Stenbergovi všechno, přesunul bych se na další místo, jestli můžeme. Můžem. Já poprosím teda Kubu, aby Kuba řekl své druhý místo a my řekneme s Adamem, si to máme stejně nebo ne. Tak já jsem si vybral na druhý místo, jak už teda říkal Ivara, jsem měl na jedničce, tak jsem říkal, že se to budu snažit trošku točit obránce útočník. Okay, takže přijde na řadu obránce a je to naše letošní devítka draftu Keaton Verhoff. Jo, hráč v 17 letech, co odehrál celou NCAA sezónu. Před ním se tohle povedlo více hráčům, ale bodově se držel v top 4, což je Noah Hanifin, Zachvedenský a například tady Saša Boušmejdín. Saša Boumedin. Ano. A jako v 17 letech si poradit v NCAA pozici obránce, což je všeobecně braný jako náročnější pozice než například útočník, tak umístit se v top 4 jako v historii soutěže bodování je naprosto skvělý a nevěřím tomu, že tenhle hráč dokázal propadnout až na tu devítku a my jsme si na něj mohli šáhnout. Je to tak. Jo, vrátím se znova k tomu draftu. Naše jako před draftovou loterií celkově jsme doufali, že vůbec budeme mít možnost někoho takového draftovat. Protože jsme měli původně draftovat z pozice číslo 9, pokud se nepletu. Já myslím, že až z 11, jenom to doplním. Nebo 11, něco takového. Měla původně Florida. No, ale jo, ale tam měli jsme pikovat 9. Tam potom byla, už si to nepamatuju, tam byl ten catch na Floridu, ten pick šel do Otavy a potom za Eklunda k nám. Jo, takže tam jsem jako nevěřil, že z pozice číslo 9 máme šanci, jakoby, nebo předpokládal jsem, že ta draftová loterie nedopadne tak jako pro nás nějak a že my jsme si z téhle pozice byli schopni vybrat někoho z těch top obránců, co tam letos byli, což my prostě potřebujeme, nebo potřebovali jsme nadraftovat si hlavně obránce, který drží hokejku napravo. A jako když se propad tenhle borec, který jako byl na začátku loňské sezony branej jako top 2 na tom draftu, že prostě bude branej na jako druhý nejlepší hráč a my ho máme na 9, tak já jsem jako hrozně spokojený a myslím si, že po další sezóně, kterou odehraje zase v NCAA, tak prostě příští tu další sezónu bude už jako připravený naskočit do NHL a ten prostor tam mít bude. Já se vezmu teda slovo, jestli nevadí, a tam nemůžu. Jo, vám pohodě. Já to řeknu, já jsem s Keatem měl hroznou radost, protože já už jsem říkal ten můj starý time, že vlastně já jsem už přes rok doufal, že to bude náš hráč,
takže já k němu mám jako už teďka hrozně velký jako pouto a já mu strašně fandím a fakt doufám, já to teď taky typu, že za rok nastoupí v NHL nebo maximálně na konci té další sezóny, až mu končí sezóna v NCAA, bude to samozřejmě jako bude mít, a já si myslím, že on bude rozdílový hráč, protože už podle mě měl fakt docela dobrou sezónu na to, jak jsi říkal, v 17 letech, je to po mně to hrozně jako se to moc neříká, že protože 17 letech měl takovouhle sezónu. Hlavně mě se jako líbil, já jsem ho sledoval, i když hrál třeba na 18, když byl Hlinka Gretzky Cup, já jsem ho měl hodně nasledovaný a mně se fakt hodně líbil. Je obrovský, je to pravoruký, je to two-way podle mě obránce na přesilovku, má podle mě dobrou střelu, já mu neskutečně věřím, ale teď přichází slovo Adamovi, já ho nemám na druhém místě. Tak Adam, jestli chceš dodat něco kýtnovi, a Já jestli taky máš ne. na druhém místě, nebo nemáš? Na druhém místě ho nemám. Já taky ne. Nemám ho, i když chápu Kubův pick, protože vlastně asi z těch zbývajících prospektů, tím, že vlastně v obraně na té pravé straně tam vůbec nikoho nemáme, tak vlastně si myslím, že může být i důležitější prospekt ve finále než je Stenberg, i když Stenberg má potenciál za mě vejš, i když jsou jakoby obránce útočník. Ale Vrhov za mě je nejdůležitější prospekt. Je důležitý, aby z nich vyrost první, druhý back. A myslím si, že to pro nás, jestli chceme někdy vyhrát Stanley Cup v budoucnu, pomýšlet na nějaký úspěch v playoff, tak je naprosto klíčový, aby tady ten frajer vyrost prostě v prvního, druhého backa a byl schopný hrát 24-25 minut za zápas, což si myslím, že v sobě má. Ale za mě z těch obránců je to možná i snad nejvíc, který může smrdět nějakým bustem. I když samozřejmě si to nepřejem, ale jenom jako předvídám, co by se mohlo stát, protože bruslení je to, z čeho se ty skauti nejvíc obávali, že ho bruslení není ideální. Díval jsem se na development zápas na celou hodinu 40, jak hrál 4-4, pak 3-3. A je vidět, že i při té 3-3 jako má tam rezervy, samozřejmě bude na tom pracovat, je pořád je mu 18, ale rezervy v bruslení má, ale pořád je to prototyp obránce, který prostě v playoff jako ty týmy mají, prostě má přes 1,90 m, má dlouhý dosah, takže je to přece ten obránce, který v playoff, myslím si, že nemusí ani vlastně tolik v kariéře bodovat. Já v něm třeba úplně nevidím bodově jako hráče 70-60 bodů. Myslím si, že může dělat mezi 50-60 body. Jako nevidím v něm rozhodně bodově jako Lejna Hacna a podobný, jakože monstra jako Verensky, tohohle, že by dosáhnul jako bodově jejich. Vidím v něm takovýho, přirovnal bych ho něco jako z něj v ideálu může vyrůst jako Alex Pietrangelo, něco mezi 40, 50, 60 body, když to půjde dobře, ale někdy podle mě nebude dělat jako 70-80 bodů. Myslím si, že se může stát, že v budoucnu klidně ani první přesilovku řídit nebude, že tam může být Dickinson nebo Lin, který vlastně na tu přesilovku, na toho quarterbacka jsou víc jako dělaný. Samozřejmě Vrhov má z nich nejlepší střelu, k tomu se ještě dostaneme, ale myslím si, že to je pro nás naprosto klíčový prospekt a věřím mu taky. Už jenom kvůli těm parametrům. Prostě je vysoký, má dosah a to jsou prostě věci, na kterých se dnešní NHL v playoff hodně hraje. A Adame, jakož my teda nemáme Kytna na druhém místě, tak já mám na tebe takovou otázku. Máš Igora Černyšova na druhém místě? Mám. Tak to máme stejně, já tady jenom dodám slůvku, samozřejmě, jak to tady říkal Kuba, Igor, myslím, že odehrál buď 28 nebo 27 zápasů v NHL, takže on už technicky není braný jako nováček na další sezónu, tím pádem to není úplně prospekt, ale my jsme si řekli, ale já jsem si jako řekl, že to nebudu tolik brát, že stejně pendlo mezi farmou a tak, a že vlastně to překonal nebo ty dva zápasy. Tak to tady jenom rychle zmíníme, protože už máme třeba nasledovanýho. Igor vlastně se dostal do sezóny kvůli zranění Willa Smitha a zastoupil ho velice dobře, protože se hnedka usadil v první formaci s Makonem a myslím, že já teďka někdo tam si napak hrál, možná Graf nebo Tajor, teď úplně si nejsem jistý, ale velice dobře tam Zapad ukázal, že má výbornou střelu a za mě ukázal, že je to úplně hráč, který může rozhodovat velký momenty a musím říct, že mi tady ten hráč padnul jako hnedka do náruče a že mě prostě jako jsem si ho strašně oblíbil, protože já už jsem říkal předtím, že podle mě to je styl toho draftu, že šel na 33. pozici jako první pick v druhém kole a já mu jako hodně věřím, že to bude prostě křídelník do druhého prvního útoku v budoucnu a že to bude prostě třeba taky jaký 30-gólový střelec a mně se jako hodně líbí, je mi i sympatický, když to já ty Rusy úplně nemusím, ale on mi je jako dost sympatický. No jako Kuba, určitě,
Jenom já se tam Dobrý. Kubo, na kolikátým místě máš ty Igora? Já mám Igora na 3. místě, takže tak hezky OK, to vyšlo. takže jsme si to prohodili. A Adame, ty máš Kita Jo. Verhofa na kolikátým místě? Na 3. Na 3. Tak my jsme to prohodili, já mám Kitna taky na 3. místě. No, Máte k Igorovi. kluci? Ten jako za... Ještě jednou? Máte něco k Igorovi, co byste chtěli vyříct? No, určitě. Povídejte. Igor za mě může být dost velký styl draftu 2024, myslím, že to byl. Ano, je Byl to draftovaný. Ano. Takže 2024. Jako ten borec, sice dobrý, trápil ho nějaký zranění, myslím, to bylo rameno, že on neodehrál velkou část sezóny v OHL, ale v moment, kdy když se dal dokupy a nastoupil, tak ve 23 zápasech dokázal získat 55 bodů. To je neskutečný. To je víc jak 2 body na zápas a jako to jsou prostě neskutečný čísla. Jako já si dokážu představit, jak on by hrál, kdyby prostě těch zápasů měl plný počet. Ten by prostě trhal rekordy té soutěže. A že díky tomu zranění my jsme ho vzali až jako na pozici 33, první pick druhého kola, je naprosto neskutečný. A ukázal i v těch prvních zápasech v NHL, okamžitě byl vidět. 28 zápasů, 19 bodů. To prostě na to, že poprvé naskočil do téhle soutěže, je jako neskutečný. I když prostě měl tu top pozici v té první lajně, tak to prostě není jednoduchý a ty šance si dokázal vytvořit sám. Jo, v AHL prostě 41 zápasů, 33 bodů, jo. Taky prostě premiérová sezóna na úzkém kluzišti, jakoby, nebo v té OHL odehrál 23 zápasů, tam si toho nestihl moc jako na tom úzkém kluzišti zvyknout. Ale prostě jak on dokázal do té ligy vlítnout, jak on je neskutečně silný v osobních soubojích, že dokáže vletět do té obrany, obránci s ním mají ohromný problém ho prostě odstavit od toho puku. Jo, za mě jako skvělý doplněk a jsem zvědavej, kam bude nakonec umístěný, jestli to bude ta první formace, nebo ta druhá. Já jsem teda spíš za to, aby ho nechal hrát Mísou, trenér Varsovský, protože spolu mají neskutečnou chemii a prostě v té OHL si tam prostě z těch hráčů dělali trhací kalendář, samozřejmě NHL je trošku vyšší úroveň, ale myslím si, že tam jako když jim ten trenér dá čas a dá jim prostor se si společně na ten tlak a na ty těžké momenty zvyknout, takže můžou být velmi nebezpečná zbraň po dvojici Smith Celebrini. Můžu jenom Adame, ty za chvilku pustím k sobě a tady lehce. Samozřejmě to, co říkal Kuba, měl Sagina Spirit v OHL, je naprosto správně, akorát Igor Černyš před svým draftem působil v KHL, působil zároveň v ruské juniorce a pár zápasů si odehrál i v seniorské lize. A v OHL hrál až po draftu, tak jenom to tady zmíním, že vlastně před draftem hrál v Rusku a po svém draftu zamířil do OHL, kde právě trávil ty body a ty zápasy udělal v Sagina Spirit, kde se právě sešel s Michaelem Missou, se kterým si já myslím, že v budoucnu budou tvořit tu kostru té druhé útoční trojice. Teď už ti předávám slovo, Adame, já jsem to chtěl tady dodat, jenom jsem to chtěl dodat, decit, omlouvám se. No já vlastně už vlastně mám ani moc nemám co doplnit, skoro všechno jste k němu řekli. Zase se mi líbí, že to není žádný precek, že vlastně spousta těch týmů, teďka na to třeba vidím, jak na to dojíždějí Devils, že vlastně prostě mají ten core jako menší, tak zase Černyšov zase má prostě přes 1,90 m. Ale myslím si, že jak jste vyjmenovali Celebrini, Smith, Stenberg, Misa, takže Černyšov, i když jeho potenciál vidím taky vysoko, tak si myslím, že bude až vlastně v pozdovkách ten 5. v řadě. Že nebude hrát první přesilovku dlouhodobě, pokud tam budou před ním tady ty 4. A že na tom vlastně může jeho kariéra nejvíc trpět, no. Myslím si, že já jsem to říkal Matimu, že si myslím, že v sobě má klidně 80-90 bodů, ale nemyslím si, že u nás, no. Já prostě hodně věřím na to, prostě na takovou tu matiku, prostě, že dáváš nějaký počet gólů a nějak ty hráči musí jako si rozmělňovat ty body. A myslím si, že na tohle Černyšov v kariéře, nebo minimálně u nás, bude nejvíc trpět, no. Že to vlastně je hráč, který já možná vidím vejš, než vlastně u nás může být, ale třeba se můžu mýlit, jako.
Já se teda dovolím nesouhlasit s tou přesilovkou, protože já si myslím, že to je jednoznačně hráč do předbrankového prostoru přesilovce. Tam jako teďka nikoho jiného úplně dát jako nemůžeš, nebo jestli tam někoho vidíš. Za mě Černišov je jasná pozice před bránou, kde prostě bude nepříjemný pro ty obránce, bude slonit brankářovi, bude dorážet, bude tečovat. Tam jako já tu jeho roli vidím, takže bych se nebál, že by se do té první přesilovky teda nedostal osobně. Já si myslím, že by tam mohl být jako teoreticky Vemberg před bránou, ale vlastně je to asi jedno. Ale myslím si, že asi bych ho taky hrál jako dlouhodobě vedle Missy ve druhé léně a vytvořit prostě jako údernou druhou lénu. A myslím si, že to je to, na co budeme jako Greer Sharks cílit. Aby to bylo prostě top 6 křídlo. Což ze 33. pozice je prostě styl a vlastně takhle rychle. Já si myslím, že prostě, že jeho aklimatizační jako čas v NHL byl prostě strašně rychlý. Hnedka, když ho tam hodili, tak prostě byl vidět, vytvářel se sám šance, to už říkal Kuba. Takže za mě jako se může klidně stát, že jako příští rok vlastně jako mám radost z toho, že ty hráči jako jak někdy vidíme, že jim ty prospektum trvá dlouho, než se zžívají s tou NHL, tak vlastně všichni tady ty u nás jako to vůbec jako jsou strašně rychlí v té aklimatizaci prostě. Jako je to jako lusknutím a hnedka prostě hrajou, jsou vidět a z toho mám radost, takže bych se jako ani nebál, že by neměl hrát top 6, jakože je moc mladý, jako za mě to určitě má jako. OK, tím pádem bych se posunul k další a další čtvrtý místo by měl říkat Adam, že jo? Že jo, Adame, ty bys měl říkat? Takže můžeš zradit svoje čtvrtý místo. Já tam mám, jestli se nepletu, jedinýho golmana. Jo, OK, to mě zajímalo, kde ani padne. A mám otázku, je to Joshua Ravensbergen? Ano. Je. Kubo, na kolikátém místě máš Joshu? Na 5. Já taky. OK. No, já ho mám na 4, když prostě golmani se nejhůř typujou. Je to prostě jako nikdy neví se, či z toho golmana může vyrůst. Může to být jako, i když Ravensbergen je první kolo, 30. pick před draftu minulého roku, tak já ho jako stroj vidím vysoko. Loni měl prostě úspěšnost 92 zákroků teď nevím, jestli WHL nebo OHL. WHL. A nejsem si jistý, jestli by měl, nevíte, jestli má hrát na univerzitě příští rok? Jo. Má, že? Měl by hrát, tady to tady napíšou, ale na univerzitu určitě. No a vidím ho jako dobrou pojistku k tomu, kdyby Askarov nevyrostl to, co by měl, tak je dobrý, že tam máme dalšího golmanského prospekta a že to nemusí úplně vyset nutně na tom, že Askarov musí vyrůst, i když do té timeliny asi těžký říct, že posuje líp, prostě Ravensbergovi je pořád 19, Askarovi 24, ale za mě je fajn tam mít takovýhle druhýho golmanského prospekta, takže za mě fajn, no. A za mě taky jako důležitý prospekt, protože to si budeme, Askarov neměl dobrou sezónu a pokud co nebude mít zase dobrou, tak si myslím, že už bude jako na vážkách, jestli jako to bude ten golman, na kterýho jako spolíháme. A pokud tu sezónu Askarov nebude mít dobrou, tak si myslím, že se ty oči jako převrátí k Ravensbergovi a budeme se víc jako upínat na ně, aby on byl jako ten golman, než Askarov. Jinak doplním, že Joshua má hrát za Michigan State University příští rok. Děkujeme, Kubo. No, to si myslím, že je pro ně dobrý, protože Michigan to jako asi každý rok bude válcovat nebo bude prostě daleko, takže bude chytat v týmu, který bude dominantní, takže si myslím, že je pro ně dobrý. Ono hlavně v tom NCAA prostě ten golman má dostatek času na to vyrůst. Tam prostě je důležitý, že oni tam neodehrajou moc zápasů, ale je tam hlavně soustředěný na ten development, na ty tréninky a prostě hlavně u těch golmanů, který dozrávají jako pozdějc, tak je tohle hrozně důležitý, že to není uspěchaný, že vyšel jako hnedka třeba na farmu nebo tak, že prostě má čas v klidu si to obehrát a za 2-3 roky může jako naprosto v klidu, pokud ten Askarov, já teda doufám, že vyjde, protože
Já jsem jeho velký fanoušek, já jsem byl úplně nadšený, když přicházel, ale pokud Askarov prostě neukáže ty výkony, jaký se od něj očekávají, tak je super, že máme takhle jako skvělýho golmana v prospekt poolu, který v případě, že všechno půjde tak, jak by mělo jít, tak klidně může to místo za toho Askarova jako vzít jako za ty 2-3 roky úplně v klidu. Já k tomu řeknu jenom svoje. Já strašně rád slyším větu, že Jarda Askarov měl špatnou sezónu, asi to nemyslím, protože si myslím, že to hodně stalo za obranou. Já si dost myslím, že to je pro mě z nejlépe atletických golmanů v NHL. Myslím si, že za lepší obranou to bude dominantní hráč, já mu strašně věřím, ale uvidíme, jak říkáš, i kdyby ta obrana už byla dobrá a měl tu sezónu špatnou, tak s tím jako souhlasím, co tady říkal Adam, ale já úplně nejsem fanoušek toho, že měl špatnou sezónu, protože když jsem viděl ty zápasy, mě se dost často líbil, já jenom říkám dost často, že má hodně špatnou hru holí, to jediný by měl zlepšit, jinak si myslím, že je na tom dost dobře, ale pojďme, my nerozebíráme Askarova, rozebíráme Ravensbergena. Joshua Ravensbergen je z jeden nejlepších golmanských prospektů right now. Viděl jsem teďka nedávno dva vlastně tier listy nějaký, nebo vlastně listy od nějakých prostě ti, co to hodnotí a takhle. A v jednom byl na 3. místě, přitom jediný, kdo před ním byl Trey Augustin z Detroitu Red Wings a Jacob Fowler z Montrealu, který ale vlastně už chytá pravidelně NHL, takže kdybychom nebrali Jacoba Fowlera, což on se příští rok už nebude vlastně oficiálně jako prospekt, tak vlastně Joshua Ravensbergen je druhý, ale pak jsem viděl i list, když byl i Jacob Fowler a Joshua Ravensbergen byl právě na 2. místě. Je velice dominantní ve VHL, jak se zmiňoval ty čísla, má je hodně dobrý, je hodně přirovnávaný, já to úplně nemám rád, ale ke Kerimu Priceovi, což jako samozřejmě, kdyby se to stalo, tak asi budeme skákat radostí. Ale samozřejmě uvidíme, za kdo bude chytat, já si myslím, že to je nejlepší vlastně golman toho draftu, i když on nešel jako první golman šel kolem 20 ruský golman Adrianov, který byl draftovaný do Columbusu Blue Jackets, doufám, že jsem to řekl teďka správně, že jsem si to nevycucal, ale jsem to řekl správně. Ale Ravensbergovi hodně věřím, myslím si, že tím, jak ten potenciál má vysoký a jak jako roste, ta NCAA může hodně pomoct, tak bych jsem dělal, bych ho třeba za 2 roky, bychom ho třeba, nebo za 2-3 roky bych ho klidně viděl u nás v prvním týmu. Vlastně. Kubo, koho máš ty na 4. místě? Já mám na 4. místě obránce, kterého už jsme mohli v minulé sezóně vidět na krátký čas v NHL a je to Luka Cagnoni. Za mě, já to se opakuju hodně často, ale další jako styl Griera, já to jinak nedokážu jako pojmenovat. I když menší hráč, on má jenom... A bavíme se o Lukovi Cagnonimu? 175. Jo. Hráč to má, i když jenom 107. Jo, Luka Cagnoni. Dobrý. Možná vypad. Hráč má 175 cm jenom na obránce, což je prostě málo. Ale to, jakým stylem on dokáže pozvednout hru celého týmu, je naprosto neskutečný. V těch 3 zápasech, i když on teda nebodoval, tak jako on byl vidět, vždycky, když byl na ledě, tak byl prostě vidět a bylo vidět, že dokáže s tím pukem něco vymyslet a dokáže posunout tu naši obranu o level výš. Minimálně co se týče hry dopředu, protože minulý rok byla katastrofa, co se týče hry dopředu a prostě borec, který mu je 20, nebo bylo 21, tak tam prostě přišel, vletěl tam a ta obrana měla úplně jiný vibe a úplně neskutečný, jak on si s tím dokázal poradit. AHL jako skvělý výkony, letos 10. nejproduktivnější obránce celý AHL se 43 bodama a to je mu furt jenom 21. Před ním jsou prostě borci, kteří jsou o dost starší, mají víc zkušeností a mají i jakoby větší tu nebo lepší tělesní proporce, které prostě u těch obránců jsou hrozně důležitý. A myslím si, že Cagnoni může být takový náš Lane Hudson. Možná ne úplně takovej, ale myslím si, že se mu bude dost blížit, co se týče výkonnosti. Já jenom doplním, já mám koukat na něho taky na 4. místě, že jsme si to zase prohodili, to je hodně. Jenom předem říkám, my jsme si před videem ty naše vlastně top, ty listy, nebo jak to zvat, ty naše top 15 jsme si před videem neřekli, takže teď si to vlastně odhalujeme společně i s váma. A vlastně si řekl to podstatný, já mu jako hodně věřím. Já bych se třeba upřímně nedivil, kdyby to byl jednou i třeba náš hráč na první přesilovku.
a může to být klidně i z největších stylů toho draftu, protože mě jako neskutečně baví, je to prostě takový náš, může to být náš Hudson. Já doufám, já mu hodně věřím a doufám, že ukáže to, co dokazoval na farmě a může to být pro mě neskutečně jako dobrý hráč do té obrany a neskutečně důležitý. Jenom ještě doplním, ten hráč byl draftovaný na pozici 123, jo, že fakt jako byl draftovaný až jako ve 4. kole, takže prostě to, jakým stylem on vletěl i do té AHL, to je neskutečný, jako na tuhle pozici, to je jako fantazie. Souhlasím s váma. A myslíte si, že bude hrát jako stabilně celou sezónu v NHL? Jo, určitě. Já ho tam vidím, i tam to místo jako má za mě nechaný jedno, že tam prostě nepřivedli dalšího obránce, protože kdyby přivedli ještě někoho, jak se spekulovalo, že by ještě nějaký obránce měl přijít, tak on by už tam to místo neměl, ale takhle si myslím, že tam to místo má připravený a počítám s tím, že ho v příští sezóně uvidíme ideálně co nejvíc. Já jenom tady zmíním, dám tady trochu, koukal jsem na ten podcast, nebudu asi úplně jmenovat, je to slovenský podcast a tam zmiňovali, že u Kukranionimu se bere místo Libor Hájek, tak to doufám, že ne, to je úplně nesmysl podle mě. Promiň, Kubo, že to tady říkám, ale nekruť na mě hlavou. Já jenom to tady říkám, ale myslím si, že to je nonsens. Máte ještě něco Kukovi? Já jsem ovlivněný. Ho mám Já chápu. Já jenom hlásím, že ho mám na 6. pozici až. OK. Dobře. Dobrý. Tím pádem já jdu hlasit svoji šestou pozici, protože já jsem měl na 5. Joshua Ravensbergena, takže já hlasím svoji 6. pozici. A já na své 6. pozici mám útočníka, ideálního amerického hráče, který byl draftovaný v roce 2023, jako myslím, že celková 27, 28, a je to Quinton Newsty. Na kolikátý pozici máte Quinton Newstyho vy? Třeba Kubo. 7. OK. 7. 8. Dobrá. Já tady jenom zmíním, Quinton Newsty je teda hráč, který celou vlastně minulou sezónu strávil na farmě. Já teď si jenom otevřu tyho čísla, nebo jestli to tam máte po případě někdo z vás najetí. 61 zápasů, 45 bodů. Já, je to tak, je mu 21 let. Za mě to byl taky velice solidní pick, protože už vlastně před draftem měl dost solidní čísla ve Sudbury Wolves, kde působil v 57 zápasech měl 82 bodů a v následující podraftové sezóně měl v 61 zápasech 112 bodů. Jediný, co pak ho zbrzdilo trochu zranění, čímž on se pak vlastně nedostal ani do amerického výběru na 20, ale ve 24-25, než vlastně poslední sezóně ve svý OHL juniorský měl 36 zápasech 63 bodů. Za mě to může být velice dobrý křídlo, jediný, co prostě mu podle mě trochu nesedí, je, že není úplně nejlepší bruslař, tím se podle mě trochu propad na draftě, ale myslím si, že buď to bude hráč, který bude mezi druhou, třetí formací, ale nebo to bude hráč, který půjde jednou do nějakého většího tradu. Kvůli tomu, že ani nezbyde místo v sestavě. To jsem chtěl říct já, to je pro mě důvod, proč ho mám až na 8, protože to je pro mě z toho seznamu asi hráč nejvíc, pro kterýho jednak není místo, jednak podle mě by mohl mít vysokou hodnotu do nějakého tradu. Takže já už jsem čekal teďka v létě, že ho Greer otočí v nějakém tradu za Abeka. Myslel jsem si, že ho někam pošle, ale mně se taky líbí jako Masty, ale prostě není pro něj místo, no, jakože pro něj jako smůla vlastně, že podle mě u nás, protože kdyby byl plácnu jako v Los Angeles, tak za mě už možná i hraje jako v line-upu. Má NHL. Jo, já určitě souhlasím, tak jako neočekávám, že po tom, co se nám povedlo nadraftovat Stenberga, kde jsem ho eventuálně ho viděl, že by to místo mohl mít, tak teď tam to místo prostě není. A očekávám teda taky, že bude spíš vyměněný, protože předpokládám, že úplně nebude chtít odehrát celou sezonu nebo v AHL a že bude chtít jít hrát někam, kde prostě dostane pozici v NHL. A za mě
já mu hodně věřil, jako těch 102 bodů v těch 53 zápasech v té draftové sezóně bylo jako skvělejch. Pak teda trošku za mě bylo zvláštní, protože on, jak říkal správně, on tam měl nějaké zranění, ale on si i nějak vyžádal trade, že nechtěl pokračovat v Sunbury Wolves, že chtěl být vyměněný někam jinam, proto nějakou část té sezóny jakoby nehrál. Takže tam otázka, jakoby i jaká to je povaha toho hráče, no, když jako si vyžádá, že chce být vyměněný a pak z toho půlku sezóny kvůli tomu neodehraje, tak může to být trošku jakoby risk mít takovýho hráče v týmu, jo, když prostě není ochoten za ten tým jako hrát, když už tam jako je. A radši chybí jako velkou část sezóny, sedí na lavičce nebo sedí na tribuně. A ti jenom doplním rychle, že když jsem si o Mastym něco zjišťoval, takže to je pro jako jeho asi největší jako weakness, jako slabina, že má obrovský nebo velký potenciál, ale brzdí ho hodně hlava. Že v hlavě to není asi úplně jednoduchý jako charakter člověka. To, co tady říká Adam, jsem taky slyšel, já tě, Kubo, jenom opravím, tu 112 bodovou sezónu měl po draftový sezóně, jeho draftová sezóna byla 22-23, když v 57 zápasech A? zaznamenal 82 bodů, protože on je draft Willa Smitha. Tak moje chyba, omlouvám se. Já, Děkuji za jenom, upřesnění. já to jenom dodávám, jenom aby jsme pak, aby to bylo jenom jasný všem. Ještě něco, já teda taky si myslím, že to za mě je prostě, jak říkal třeba Adam, podle mě, kdyby hrál v nějakém LA nebo něco takového, tak si myslím, že už klidně může hrát jako v prvním týmu, třeba ve třetí formaci. U nás prostě nebude pro ně místo, když se někdo nezraní. Uvidíme, já si stojím za tím, já ho mám jako rád docela. Já si myslím, že to může být dobrý hráč, ale souhlasím s tím, že podle mě jednou může být součást nějakého většího tradu za nějakého prostě třeba nějakého i třeba obránce nebo nějakého jiného útočníka. Nedivil bych se tomu. Zároveň ale si trochu myslím, že by třeba to bylo pro něj mohl by místo třeba v nějaký třetí formaci, ale uvidíme, necháme to na budoucnost a necháme to na Greerovi. Já když vidím dost čas třeba nějaký mock trady, reálný třeba u San Jose, tak Quinton Newsted je asi nejvíc zmiňovaný hráč. Myslím si, že může se klidně stát, že kdybych si měl jako zaspekulovat, promiň, že se může stát, že Greer jako třeba na uzávěrce přestupu, že budeme jako bojovat o playoff, budeme na nějaký hraně a Greer ho otočí za hráče, který nám třeba pomůže jako jenom prostě na půl rok a pak půjde pryč a Masty bude prostě v tom týmu jako dlouhodobě třeba hrát klidně top 6, jako myslím, že se to může stát, že vlastně ho otočí Greer za hodnotu, která pro nás nebude zase tak dlouhodobá, ale Masty může někde prosperovat víc. Jo. Vy jste ani jednoho Mastyho neměl na 6. místě, tak já se ptám Kuby. Kubo, koho ty jsi měl na 6. místě? Já měl na 6. místě Erika Polkemfa. OK. Ty krávo. OK. Koho jsi měl ty? Říkám, já jsem to střídal útočník obránce, no, takže Jo, OK. takže to mám takhle jakoby seřazený, takže by vyšel jakoby na 6. místě 3. nejlepší obránce asi, který už... Byl jsem na vážky, jak si tam nedát Ryana Lina, ale dal jsem tam Polkemfa, protože už mám trošku nasledovanějšího víc, že už bude hrál víc těch sezon v té NCAA, která prostě v posledních letech produkuje asi jako nejlepší draftový prospekty, nebo třeba celkově ty nejlepší hráče, kteří jsou prostě připraveni na tu soutěž. NCAA 43 zápasů na univerzitě v Denveru, 39 bodů, tímž patřil k nejlepším hráčům, co se týče bodů, byl nejlepší celkově. Jo, za mě prostě hráč, který může úplně v klidu taky naskočit do NHL. Já jsem právě předpokládal, že i se tak stane příští rok, nebo tuhle následující sezónu, ale po těch příchodech, co přišli, tak si myslím, že dostane aklimatizační sezónu v AHL, tam prostě zničí všechny statistiky a tu další sezónu, kdy bude končit Orlov, tak zaujme jeho místo a stane se stabilní součástí NHL, ale může se stát, že přijde nějaký zranění a bude potřeba doplnit obranný řady a myslím si, že Erik je připravený na tuhle roli, aby tam skočil. Přece jenom už není úplně nejmladší. Je mu... teď mi to tady zmizelo zrovna.
Myslím, že mu je 22 nebo něco 22. takového. Jo, takže už prostě je trošku vyzrálejší, má nějaké zkušenosti a v moment, kdy by někdo v té obranné řadě vypadl, tak úplně v klidu bych se nebál ho tam prostě dát s naprostým klidem, že bych se nebál, že by to nějak pokazilo, nebo že by ten tým byl kvůli tomu jako slabší. Jenom Halko, ty možná vypad trochu, slyšíme se? Slyšíme? Jo, dobrý, už se slyším. Já jenom se tě zeptám, já teď nevím, jestli bral, on vyhrál Hobby Becker trofy nebo nevyhrál? Já vím, že byl v nominaci, mám takový pocit. Ne, byl finalista, ale vyhrál to, tak nevím kdo. Já myslím, že on vyhrál nejlepšího obránce NCAA, Jo. ale vím, že byl i v Hobby Becker jako nominaci trofy. Jo. Byl jako finalista v těch top 3, ale nakonec to nevyhrál. Jenom ještě minutku. Adame, řekni, na kolika ty pozici ty máš Erika? Na 7. Já mám nic. 5, já mám 5, to jste ještě neříkali vůbec. A pak mám Canyony 6, Polkamp 7, Masty 8. Já jenom řeknu, mě se lehce propad, já mám na 10, tak já se omlouvám, já jsem ho asi trochu podcenil, já ho mám na 10. místě. Ono to je asi tím, že já jsem tam víc spal třeba AHL hráče, než právě ty lidi, ale samozřejmě chápu, nemám tam všude, jenom já připomenu tyho čísla, ve 43 zápasech zaznamenal 39 bodů v NCAA, což je vlastně skoro bod na zápas, což na obránce velice dobrý. Je to pravoruký obránce, má podle mě i dost dobrou, má 180 cm a 93 kg a je to 5. kolo draftu 2023 a je mu teda 22, tak už to změnilo. Podle mě teda co sezónu odehraje na farmě, pokud se někdo zraní, on tam nastoupí a podle mě to může být zajímavý hráč. Uvidíme, mohl by právě pak nahradit třeba Orlová místo nebo někoho dalšího. Akorát, ale ty teďka, to by tam chybí jaká pozice, to by teďka? Mně chybí pořád 5. A ty máš na 5. místě koho? Já mám na 5 toho, jak Ryana Lina. OK. Mně se z těch praváků, já ho mám i nad Canyonem, protože furt Ryan Lin je o něco vyšší a já jsem si ho nakoukával jako docela dost. I po draftu, jak jsme ho draftovali, i před draftem, protože on se dost propad až na tu 21. On byl na začátku roku, si pamatuju v září, říjnu, když jsem se díval na mock drafty, tak on byl mezi 10 a 15, že byl jako v takový tý vlně, jako po té top 9, tak potom jako by byl prostě mezi těma křídlama a byl tam jako vysoko a je strašně, je jako zase menší, má 180 cm, ale je strašně, když jsem se díval jako na ty jeho góly, asistence, tak je strašně jako inteligentní v té hře a myslím si, že to je, jako pro mě je to obránce, který asi s Canyonem jako má největší potenciál na to být jako quarterback té přesilovky. Je na tým modrý jako strašně chytrej, nebojí se jakoby dělat chybu, jakoby přejít útočníka prostě křídlo na modrý. Je takovej, má za mě takový nejvíc jako Lane Hudson vibe, jakože prostě takový jako nejvíc hravej back z těch, co tam máme. Je jako za mě víc herní jak Verhoff, který je za mě víc jako takový old school. A je takový hodně podobný jako Canyony Lin bych dával, jako mám 5, 6, prostě to jsem jako váhal, koho dám 5, 6 jako Canyony Lin. Měl jsem jako hodně, vidím je hodně podobně tím jejich stropem a takže za mě tak, no. Ale Lin jako hrozně inteligentní hráč, jako strašně se mi líbí a myslím si, že jako mít do budoucna jako pravou stranu nebo pravák jako Lin Verhoff, tak je za mě super, protože každý ti jakoby nabízí trošku něco jiného. Takže za mě jako hráč, který si myslím, že určitě bude hrát NHL. Myslím si, že šance, že by nehrál NHL je třeba 20-10%, jako vidím v něm fakt, jako, že bude hrát NHL jako stabilně. A je ještě doplníme, o hodně lepší bruslař než Verhoff. Vlastně bych řekl, že skoro je v našem prospect poolu, když jsem se díval jako možná snad ty, abych nepřeháněl, jako nejlepší bruslař se Stenbergem. No tak jemu hlavně zase bude hodně mu pomůže, že jde na univerzita v Denveru, kde prostě opět bude mít hromadu času potrénovat, zesílit, aby právě i ta jeho vejška nebyla úplně problém.
a taky odehraje si tam dvě sezóny a bude zase úplně jinde, jako ta NCAA dokáže ty hráče neskutečně připravit na ten dospělý hokej a pak dokážou v té soutěži jako excelovat a dobře se adaptovat. Já jenom se zeptám, Kubo, ty máš na kolika ty misí Ryanair? Na jeho mám na 7. Já ho mám na 8. OK. Já jenom doplním, Ryan Wynn odehrál sezónu 25-26 ve Vancouver Giants, v 53 zápasech měl 58 bodů, 14 gólů a 44 asistencí. Jak říkal už Adam, velice mobilní, šikovný bruslař, je velice hravý s pukem na modrý, jediný, čem on by měl trochu zesílit a jediný, co nemá úplně nejlepší, vlastně tu střelu, jakože čistě na ty góly, nebo prostě ta technika té střely není až tak taková, jako je třeba u Keatona nebo dalších. Tím pádem... vidím jeho strop jako, promiň. Jo, povedal. Jo, jenom, že vidím jako jeho strop jako 3., 4. back. Myslím si, že bude prostě za Dickinsonem, Vrhofem, nebo bude jako, samozřejmě jako nějaký ideální svět úplně, tak bude jakoby 3., 4. back u nás. Jenom já se to našpomínám všichni máte zaškrtnutý, nebo všichni jsme si oddali svoje top 7, zeptám se. Nebo ještě nemáte? Jo, top 8. I top 8 už máme 8 hráčů za sebou. Tak 8 máme stejných, jakoby. Jo, já teda na 8. místě mám hráče, který máme asi z celého toho kóru úplně nejvíc to. A to tím, že vlastně podává excelentní výkony v AHL, je to, myslím, že center a je to švédský útočník Filip Bystedt, kterýmu už je, myslím, že už docela dost, tomu už snad bude i 23, on je, myslím, 22. On je draft toho, Slavkovskýho? Nebo 22 draft, no, kdy byl draftový kvůli Slavkovskýho. Jo. Já jenom doplním, v základní části letos odehrál 65 zápasů, zaznamenal 59 bodů, což byl vlastně jeden nejlépe bodujících hráčů v AHL. A já jenom jako dodám, že prostě to je další hráč, který si myslím, že už bude v blízké době součást nějakého většího tradu, protože podle mě už mu musí taky prostě vidět, že tam ten prostor úplně není a že podle mě, kdyby prostě hrál někde jinde, tak se minimálně v tom 3. útoku úplně prosadí, protože prostě má ty čísla. Je to prostě první kolo, že ten potenciál tam určitě je, jen prostě u nás prostě není prostor a myslím, že je to další taky zmíněný hráč, který by mohl být součástí třeba nějaký té větší výměny za nějakého jiného hráče. Já s tebou souhlasím, já jsem ho osobně teda viděl na pozici 3. centra, ale jelikož jsme podepsali Menberga do sezóny 28-29, tak neočekávám, že by se do té doby čekal, až se mu tam teda to místo uvolní, takže jak říkáš, očekávám, že bude vyměněný nějakým například na tý před playoff, kdy budete tým potřebovat jako posílit do těch bojů playoffových. Jo, za mě je to škoda, za mě předváděl jako AHL vyrostl skvěle, předvádí tam skvělý stabilní výkony, ale jak jsme říkali, tam prostě na té pozici, zvlášť na té pozici toho centra, tam máme prostě ohromný přetlak a myslím si, že to není úplně typ hráče, který by mohl hrát 4. centra. Že tam by zbytečně byl zabitý. Myslím si, že sám bude chtít jakoby jít pryč. Jo, myslím, že mu sezóna, nebo že mu končí i smlouva po téhle sezóně, takže tam si myslím, že u něj je jako jasný, že bude vyměněný na konci sezóny, nebo na konci nebo před bojem o playoff, že bude vyměněný, anebo před draftem, že bude vyměněný. Já se jenom zeptám, máte ho ve svém tier listu, nebo ne? Je. Na 9 až. Na kolikátý? No vlastně až, už jsme stali vlastně. Na 9 ho mám. OK. A ty, Adame, máš ho? Jo, mám ho na 9, no. OK. Takže jsme se zase trochu prohodili. Nějak vypadáváš? Ahoj. Na 9 jsem říkal. Jo, já už tě slyším. Já tady už mám connecting, tak doufám, že to máte zpátky mezi živejma. Ahoj.
Jak by to se vypadlo, tak prakticky dobře. Jo, v pohodě, už my se omlouváme za technické problémy, děláme, co můžeme. Tím pádem je na řadě Kuba a nevím, na kolikátou pozici ještě teďka ty. No, Filipa jsem měl na 9, takže já jdu na pozici 10. Na Na kolikátou? pozici 10. Jo, 10, OK. Na pozici 10 jsem vybral švédského obránce Leo Sahlina Veleniuse, což je draft roku 2024, konkrétně druhý kolo, 53. pozice. Celou sezonu odehrál v švédský SHL, kde si ve 32 zápasech připsal 13 bodů. Mezi svýma vrstevníkama věkovejma patřil k nejproduktivnějším hráčům, i přesto, že měl o 10 zápasů odehraných míň než druhý hráč, který byl za ním. Asistent kapitána na mistrovství světa 20, kde si za 7 zápasů připsal 6 bodů, což si myslím, že na obránce je velmi slušný. A co se týče obránců na tom mistrovství, tak byl celkově za Adamem Jiříčkem 7 bodů teda, nebo 7 zápasů 6 bodů. Celkově 6. Takže si myslím, že to je hráč, není to úplně klasický ofenzivní obránce, je to spíš takový two-way. Je teda taky menšího vzrůstu, 183 cm. Teďka příští sezónu bude hrát pravděpodobně v AHL, kde se bude zvykat se zámořským stylem hokeje. A teď už na té 10 to už jsou takový hráči dál, kde už je ta šance teda za mě, že budou hrát nějak stabilně NHL, už trošku nižší, ale samozřejmě to není vyloučený a určitě zajímavý hráč za mě. Já jenom doplním, já mám Leo Sahy na Valeniuse na 12, já jsem ho měl předtím trochu víc, mě se trochu propad, já ho měl v top 10, pak se mi trochu propad. Já ho vidím jako zajímavého hráče, mě se ta hodně líbil na 20 a já jsem ho viděl v hodně rankingách a nikdy ho měl i o trošičku třeba vejš. Já si myslím, že on hodně i docela bodově vzrůstl, hrál prostě dospělý hokej. A já si myslím, že u něj bych se třeba nedivil, kdyby za pár roků byl stabilní hráč toho týmu. Myslím, že je hodně dobrý jako do defenzívy, že do obrany je dost solidní. A já si pamatuju, že i za ten pick byl kdysi Greer hodně chválený, že to byl jako zajímavý pick a nevím, mně se líbí to jméno, je hrozně cool. To je asi jako, myslím, že hrál ve Vachiu, ne, Kubo? Jo. OK. Adam, jak na té pozici máš? Lea, jestli ho tam máš? Já ho mám taky na 10. A popravdě ho, kromě 20, kde se mi to taky líbil, tak ho nemám nasledovanýho vůbec. Ve Švédsku jsem ho nesledoval. Ale z toho, co jsem se načítal, tak jako za mě 5., 6. back, jako dobrý na oslabení. Ale otázka, jestli vůbec někdy, jako tady ty obránce jako 5., 6. to prostě nikdy nevíš, no to jsou takové pozice, kde jako můžeme tam někoho přivízt prostě na trade deadline nebo na free agency a nějak to zalepit, takže je to spíš takový post, jako jak jsi říkal, bude hrát v AHL a takže ale za mě taky zajímavý prospekt, ale jestli bude hrát jako někdy NHL, jako těžký takhle od stůl jako říct, no. OK, souhlasím teda, tím pádem pokračuješ ty, Adame, a ty říkáš, kolikátou svoji pozici? Já říkám 11 a jsem měl stejně jako Kuba 9-10 a na 11 mám Kema Lunda. Hlásím hráče, já ho mám taky na 11. pozici. Vlastně Kem Lund, já teďka nevím úplně, on je 34. pick a já myslím, že 2023 taky, jo, 2023, nebo 2022 nebo 2023 nevíte, teďka upřímně jsem... 22. 2022, dobrý. 22. Jo. Je to vlastně, myslím, je to vlastně center, vlastně letos celou svou sezónu odehrál v AHL, kde ve 30 zápasech měl 25 bodů,
solidní a vlastně sezónou před 24-25 nastoupil do 11 zápasů NHL, kde zaznamenal 2+1 a já si pamatuju, že když on vlastně hrál, on myslím, že ve svém debutu snad dal hnedka gól nebo 1+1 a mě se začátku dost líbil, takže možná jsem trochu s tím zmanipulovaný. Taky si myslím, že to bude spíš třeba hráč, který bude součástí nějaký výměny, anebo to bude prostě bottom six hráč, že třeba, nevím, třetí, čtvrtý center, ale jak říkám, na těch centrech je jako přetlak aktuálně, takže si myslím, že on bude součástí nějakého dalšího balíku a já ho mám teda taky na 11. pozici. Já mám taky na 11. OK, taky takže na jsme se 11. všichni trefili. Všichni na 11. Něco dál k Lundovi, nebo můžeme se vrhnout na dalšího hráče? Asi k němu nic nemám. OK. Já Můžeme jsem... klidně dál. Za mě jenom doplním, že... Jo, pomůj. Nic jenom, že doplním, že třeba v mém seznamu jako od té 10 dál už je to fakt jako hodně velká střelba a že prostě jako se může stát, že to je vlastně se bojíme o hráčích, který jako prostě budou hrát v AHL a budou jako bandovat, to už prostě těžký říct. Jasný, je to tak. To je dobrý zmínit. Děkujeme za tu zmínku. Já jsem ale nehlásil svoje 9. místo stále. A to je hráč, který se u mě trochu zvednul, já jsem měl mnohem níž, protože měl jsem ho dost dřív nasledovanýho a mně se jako líbí a je to útočník Ethan Cardwell, který ho mám teda u sebe na 9. pozici, tím pádem vy ho máte níž, než vlastně já. Ethanovi je myslím už taky víc, mu je taky 22, 23, myslím, že dokonce 23, ano 23. Je to americký útočník, který letos neodehrál tolik zápasů, 24 zápasů měl v AHL, měl v nich 15 bodů a vlastně během sezóny si odkrouhnul i 7 zápasů v prvním týmu, kde zaznamenal gól, ten gól si pamatuju, byl to proti Seattle. Ale sezónu předtím 24-25 měl velice dobrou, v 68 zápasech zaznamenal 50 bodů. Na kolika ty pozice máte Ethan, jestli ho vůbec máte? Na žádný. OK, tak Adame? OK, tak... Já ho taky nemám. OK, tak to je hustý, takže jsem tady, tak to jsem dal, že jsem ještě nějaký, takže to je první hráč, který ho mám pouze já, takže Ethan, teď ti fandím a ukaž, co v sobě máš, aby... Okay, ne, jako já jsem taky nad ním jako přemýšlel, ale já už ho beru prostě, že už jako je relativně jako starší, už těch 23, když už jako nedokázal se jako nějak stabilně jako dostat do té pozice, tak neočekávám, že jako tu další sezónu nebo ty další sezóny by se na to mělo něco jako extra měnit, jo, takže samozřejmě jsem nad tím přemýšlel, ale dal jsem tam radši hráče, kteří jsou mladší a za mě trošku perspektivnější ještě než právě Cardwell, protože jako samozřejmě tu minulou nebo předminulou sezónu v Barakudách měl skvělou, ale říkám, už prostě má nějaký věk a myslím si, že za ním jsou jakoby perspektivnější, nebo respektive mladší, který můžou už jako ještě ukázat víc, že co v nich je, než právě Cardwell, co si myslím, že už jako víc od ní jako úplně čekat nemůžeme. Tím pádem můžeš Kuboty a ty jdeš na kolika toho pozici, ty jdeš? Já mám pozici 12 tedy a jo. Jak jsem to řekl hezky, to tedy, tak rovnou budu pokračovat, je to Teddy Mutrin, který odehrál sezónu v Quager Major Hockey League. Základní části 54 zápasů, 68 bodů, playoff 21 zápasů, 30 bodů. Je to teda draft 2025, takže loňský, 95. pozice, třetí kolo. Je to útočník, opět 185 cm, takže je o něco menší, ale v příští sezóně bude hrát teda NCAA v Boston College, kde, jak už jsme zmiňovali dříve, dostane opět prostor k tomu, aby potrénoval a měl šanci pak v tom dospělém hokeji pak ukázat, co v něm je a uvidíme, jestli se ho dočkáme někdy v dresu Sharks, nebo jestli bude třeba pendlovat jenom v Barakudách. Jenom tady si rád vezmu slovo pro mě Adame, protože o ten prospektu jsem mluvil, já jsem jeho obrovský fanoušek, protože jsem během sezóny na něj
ho sledoval, jak se mu jako daří, protože byl hodně jako zmiňovaný. A je to takový můj jako takový jako nejvíc černý kůň, nebo jak bych to nazval z těch prospektů, který ve mně může jako dost překvapit, měl hodně dobrou jako sezónu. Vlastně, jestli to říkal, 70 000 zápasek, měl 98 bodů, byl hrát na univerzitě. Letos jeho brácha byl draftovaný, myslím, na 36. poslední pozici do světu. Myslím, nebo do Detroitu, myslím, že do světu byl draftovaný, doufám, že to ne, pokud ne, tak se omlouvám. Vím, že byl na začátku druhého kola. A pro mě je to takový černý kůň toho jako prospektu, že podle mě bych se nedělal, by ten hráč jako za koně může být jako součástí toho útočného kóru za pár roků. Já ho mám jako hodně rád, je to, jak říkám, takový můj černý kůň. Jenom kolikrát jsi říkal, že on byl pick, nebo jako kolo? Vydrž. 95. OK. Já jenom hlásím taky hráče, já ho mám na 13. pozici, omlouvám se, já mám tady ho motrina na On neměl úplně nějak extrémně bodovou tu základní část, ale v tom playoff jako byl nejbodovější hráč. On celkově ten jeho tým Moncton Wildcats byl dostnetý, protože v playoff tam top 4 hráči tak jsou z toho týmu, takže tam asi jako docela válcovali. Ale říkám, tady už prostě těžko říct, jestli tyhle hráči se ještě to, jako bylo by to fajn samozřejmě, je dobrý, že těchto hráčů máme jakoby spoustu, že když nám někdo z těch dříve jmenovaných jmen vypadne, že úplně ta kariéra neporoste tak, jak se očekává, tak tam máme prostě hromadu tady těch v úvozovkách, když to řeknu blbě, náhradníků, který budou připravený vzít když tak tu roli za ně, což je prostě skvělý a nejsme limitovaný tím, že bychom tam prostě měli 3 jména a když ty nevídou, tak tam pak nikoho nemáme, takže jako vůbec bych se jako nebál toho, co nás čeká v budoucnu. Adame, máš ty tady ho materiál ve svém listu, nebo ne? Pardon. Jo, máme tě zpátky. Hodě. Adame, slyšel jsi moji odpověď? Nevím, kde jsem skončil. Jo, mám ho na 13. pozici. Takže jako já. Chceš tady mu ještě něco dodat? Asi si myslím, že se všechno zmínil, můžeme se klidně posunout dál za mě. Myslím, že teď říkáš ty a ty jdeš na kolikátou pozici u sebe? Já jsem neříkal 12, ale můžu jít klidně na 14. Říkej 12. Mám tam Cola McKinneyho. OK. Já jenom řeknu... Cola McKinneyho z Univerzity Michigan. Můžeš. Já jenom řeknu, já mám Cola na posledním jako místě v tom stylu, já mám na 15. Kubo, máš ho ty nebo nemáš ve svém listu? Nemám. OK. Tak Kubo, Adame, můžeš nám teda říct, co jsi měl na srdci. Je to takový menší centr, odehrál celou vlastně sezónu na univerzitě v Michigan, hrál tam pozici až teda 3. centra, ale co jsem si načítal, i jsem viděl nějaký videa, tak se mi líbí, je to vlastně 53. volba z loňského draftu a je dobrý na oslabení, hraje vlastně v Michiganu, hrál všechny oslabení, někdy tam trávil prostě i jako celý 2 minuty, takže jako oslabení a defenzivní hra je taková jeho přednost, i když není úplně vysoký, má myslím, že jenom něco přes 1,80 m. Ale mně se líbí, no. Ale asi zase, jako jak jsme říkali, no, úplně jako budující hráč to není. A vlastně na 20 odehrál tam 5 zápasů a něco málo jsem viděl, taky tam plnil spíš roli jakoby defenzivního centra, na oslabení chodil a na nejlepší linii soupeře. Takže jakoby defenzivní hra je asi jeho přednost, ale jinak jakoby úplně, že by trhal bolový rekordy, tak to asi ne. Ale mě jako osobně mě se líbí, ale samozřejmě nebudeme si povědět o tom, že na centru si u nás asi úplně jako nikdy NHL nezahraje, no. Za mě si zmínil... Tak já si myslím, že... Jo, můžeš říkal, že to je to, že to je spíš jako defenzivní center, tak si myslím, že na té pozici 4. centra by se asi jako uchytit mohl. Tam fakt záleží prostě na tom jako celkovém jeho vývoji, jak se bude posouvat dál. Jak říkal, je menší, 184 cm,
to může být trošku problém u právě centra čtvrtý formace, ale pokud koukal jsem na nějaké statistiky, že má velmi dobrý vazování, což u centra tady ty bottom six ty prostě chceš, aby když ti půjde na to oslabení, aby ti ideálně to vazování vyhrál a ty se hnedka dokázal osvobodit. Takže si myslím, že úplně ta cesta není zavřená, že na tu pozici toho čtvrtého centra se dostat může, ale určitě to nevidím v příštích nějakých 3 letech asi. Si myslím, že to ještě nebude, že třeba za ty 4 roky by tu pozici čtvrtého centra vzít mohl, ale dřív určitě ne, že tam je ten vývoj bude ještě trošku delší než u jiných hráčů. Já jenom teda souhlasím jako s tím, co jste tak nějak řekli. Já jenom řeknu, že já si myslím, že dlouhodobý čtvrtý center náš bude Zach Ostapčuk, taky zatím stojem, mě se prostě líbí, mě to bude nepříjemný hráč budoucí do playoff. Já si myslím, že Cole McNee by se mohl usadit spíš třeba na křídle čtvrtého útoku, protože podle mě nechceš úplně, těma jeho parametrama bych ho, a tím jak samozřejmě výhoda toho, že je dobrý na vazování, může po případě být jako solidní na tu oslabení, což vlastně plnil i tu roli v tom americkém dresu, ale spíš si myslím, že dlouhodobý čtvrtý center je Zach. Ale třeba ne, ale myslím si, že může hrát klidně na křídle, že by třeba v budoucnu za těch pár roků jako mohl, ale je to jako velmi otázné. Já jdu teda na svého posledního hráče v listu, moje poslední, co mi chybí, je 14 a to je loňský druhý kolo pick, myslím, že nějaká 36, pokud se nevím, jestli to nemám správně, nebo 35, nevím. A to je asiatský obránce Hawksy Van. Máte ho u sebe? Vy jste se tak pousmáli. Já jsem ho tam nedal teda. Fakt ne, jo? OK. Já taky ne, ale popravdě možná všem kvůli té národnosti bych ho tam nějak možná i protlačil, ale jako... To Čína, jistý. Já jsem si ale myslel jsem, že to je to Čína. On je teda jako čistě, podle mě to bude třeba do budoucnu hráč, podle mě bude čistě bránit takhle vysoko jenom kvůli vlastně té svý defenzivní schopnosti a té svý vejšce. Já se snad myslím, že on snad i příště bude působit na univerzitě, pokud neříkám špatně. Myslím, že jsem to někde viděl. V Bostonu bude hrát na univerzitě. Takže to jsem řekl jako, že správně jenom s tím, tyjo. Ano, on má 196 cm, 101 kg, takže je docela solidný pořízek. A je to teda, dokonce je to první, druhý pick, je to 33. pick, takže jako docela vysoko jako branej. Za mě opět něco jako u tohle a nedivil bych se, by jednou byl třeba v tom třetím páru a prostě tlumil nějak tu jako muziku a prostě bránil třeba na oslabení dost dobrý podle mě hráč. A kvůli té národnosti by to bylo docela ústý, kdyby tam třeba byl. Tím pádem vy ho nemáte. Máte k němu něco, nebo se chcete posunout k vašim posledním pozicím? Já bych ho klidně ještě rozebral trošku. Já jsem nad ním určitě přemýšlel, že bych ho tam dal. Ale jako četl jsem nějaký, když jsem to jako procházel a četl jsem si něco o něm, on je takový nevybroušený diamant. On prostě, u něj fakt člověk nemůže říct, jak on prostě na tom bude. On to klidně nemusí vůbec prostě se ani dostat do AHL, jo, protože on začal hrát hokej nějak hrozně pozdě, že jo. Z té Číny přišel, myslím, že začal hrát pořád až nějak v 15 letech nebo něco takového. Takže tam fakt jako je to strašně jako nepředvídatelný hráč, samozřejmě byl vybraný na té 33 asi z nějakého důvodu, asi v něm nějaký ten potenciál viděj, ale já právě proto že kariéru má hrozně jako krátkou i tu jako mládežnickou, tak proto jsem ho tam nedal, ale pokud on se někdy dostane do NHL, tak s těma parametrama určitě skvělý defenzivní obránce, by z něj opět, jo, dosah holí, jako fantastický, v předbrankovém prostoru pro soupeře velmi nepříjemný, bude schopný tam vyčistit ten prostor před brankářem. Těžko říct, jo, ale říkám, já jsem ho tam nedal prostě z toho důvodu, že má to odehráno strašně moc, když se to člověk podívá na ty poslední roky, tak on nemá odehraných za tady
4 roky nemá odehráno ani jakoby 200 zápasů, jo, v těch mládežnických jako sezónách, což je jako hrozně málo, když si to člověk veme, že ty mládežnické soutěže se hrajou dost často a on má v každé sezóně nemá ani 40 zápasů odehraných, jo, takže tam jako těžko říct, co z něj nakonec může vyrůst. Adame, ty máš něco? Jestli Adam něco k němu má? Nemám nic. OK. Nemám nic, můžeme si klidně posunout. Asi jste všechno řekli. Kubo, taky ti chybí poslední pozice? No, mám tady ještě 3 jména. Jo, ale myslím tu oficiální, to já pak taky tam ještě něco, ale myslím tu Ofiko top 15, jestli ti chybí poslední pozice. Jo. OK, tak můžeš tak. říkat tvoji poslední, jaká to je pozice. Jaká teda poslední teda pozici, což asi máme všichni, že jo, 15, tak jsem tam dal Matiase Havelinda, což je rok 2022. 2022, 45. pozice. Mladickou sezónu odehrál už celou AHL, kde si připsal za 44 zápasů 5 bodů, nebo 5 gólů a 10 asistencí. Těžký k těmhle hráčům už jakoby něco říkat dál, no, tam úspěšný juniorský mistrovství měl, kdy v 18 vyhrál, 20 stříbro, 18 další bronz. Jo, tam už fakt jako je to menší hráč, je to menší obránce, není moc ofenzivní, co se týče jako bodových příspěvků, takže tam u něj nevidím úplně moc těch cest nebo nějakých variant, čím by se mohl dostat do toho hlavního týmu, protože má jenom 177 cm, takže úplně nějak výjimečný obránce. Co se týče do defenzivy, to nebude. Jak jsem říkal, co se týče do ofenzivy, taky tam nemá žádný zázračný čísla. Jo, takže spíš si myslím, že jeho strop je prostě AHL a nemyslím si, že bychom ho úplně v NHL asi viděli někdy. Jenom zmíníme, já mám honorable mentions, já ho nemám ve svém tier listu top 15, jenom Adame, ty máš něco k Matiasovi, nebo po případě máš ho sám na ty 15. pozici ty? Nemám. Já mám na 15 Nolana Elena, který byl teda draftovaný Chicagem, ale popravdě, abych se přiznal, ho tam mám jenom kvůli tomu, že se podle mě může stát, že si to hraje NHL, jako možná jeden z mála, i když nevím, jestli se dá brát jako prospekt, tak vlastně už asi možná vlastně ani ne, tak koukám, že má 43 zápasů odehraných za Chicago, ale já jsem ho tam hodil vlastně na tu 15 už jenom kvůli tomu, že si myslím, že se může stát, že u nás jako si zahraje nějaký zápasy, takže už jenom čistě kvůli tomu. Naprosto chápu tvůj výběr, docela jsem to vlastně jenom tady zmíním, už Ofiko není braný jako úplně prospekt, jako například u Černišova, u toho jsme přimnouřili oko kvůli tomu, že to je o pár zápasů, no a už se nedá brát jako prospekt, ale chápeme tvůj výběr. Tím pádem my máme každý svoje top 15 za sebou a já se zeptám, máte ještě nějaký honorable mentions, prostě nějaký hráči, který se tam nevešli, ale chcete je třeba zmínit, třeba Kubo, máš tam někoho takového? No já mám ještě mám teda v tom tier listu ještě jednoho hráče, kterýho si nenechám vzít. Je to brankář druhý, o kterém jsme se bavili, že jste se divili, že tam mám 2 brankáře. Je to Christian Kirsch, což je švýcarský golman. Čísla v základní sezóně neměl úplně moc jako dobrý, nějakých 90% úspěšnosti zákroku. Nicméně já ho dal do toho tier listu z toho důvodu, že dokázal dotáhnout svůj tým na vítězství v Memorial Cupu, což si myslím, že je důležitý, když ten golman dokáže svůj tým dotáhnout do toho vítězství. Vyhrál s celým týmem OHL celou, takže dokázal ten tým dotáhnout tak k vítězství v OHL, tak i ve vítězství v Memorial Cupu.
což je vlastně nejprestižnější juniorský turnaj, kdy všechny týmy, nebo z těch top 3 a severoamerických soutěží, tak ty nejlepší týmy se tam prostě sjedou, plus jeden pořadatelský tým se sjedou v jednom městě a hrajou proti sobě a tam ten svůj tým Kitchener Rangers dokázal jako suverénně prostě dotáhnout k vítězství, kdy měl, člověk by řekl 90%, že to není úplně moc, úspěšnost zákroků, ale když se podívám na ostatní golmany, tak jako procentuální nebo počet inkasovaných branek měl jako jednoznačně jako nejmenší. Jo, takže proto já jsem si ho tam dal, protože měl prostě nejmenší, nebo dokázal ten svůj tým dotáhnout do toho vítězství, do toho úspěchu, což prostě si myslím, že je vždycky pro toho golmana hrozná spruha. Příští sezónu bude hrát teda v NCAA, kde bude hrát za tým Winnipeg University, něco takového se to jmenuje. Winnipeg University, jo, Winnipeg, nevím, jak se to čte teda konkrétně. Takže opět bude mít další prostor k tomu růst a případně další backup v případě, kdyby náhodou nevyšel Askarov a náhodou by se třeba nepovedl i Ravensburger, tak tam máme tohohle brankáře, který může čekat na tu svoji šanci do budoucna. Já jenom zmíním, mě jsem těsně nevešel do této 15, já chtěl hodně jsem ho tam tlačil, bohužel jsem mi tam nakonec nevešel. Samozřejmě vychytal, on se hodně dostal hype kvůli Memorial Cupu, jak jsi zmínil, je to velice prestižní soutěž, ona se bere dost vážně v Kanadě a v Americe. A já mám takovou otázku, myslím, že to může být třeba, vlastně vidíme, že třeba Švýcaři úplně nemají golman, myslím, že to může být třeba budoucí nějaký lepší jako golman, třeba Švýcarska, nemusí třeba nutně chytat jako za nás, může být třeba taky v rámci nějakého někdy tradu, nebo se třeba dostane k nám jako nějaká dvojka, uvidíme, ale jestli může být třeba součástí nějakého jako lepší prostě švýcarský golman třeba v budoucnu. Já si myslím, že určitě se můžeme na něj těšit, že ho uvidíme někdy na nějaký mistrovství světa, protože Švýcaři těch brankářů úplně moc nemají, teďka jim končí Genony, takže tam ten prostor jakoby bude a myslím si, že jako dvojka určitě si myslím, že dostane šanci se ukázat a uvidíme do budoucna. Myslím si, že klidně v něm potenciál na prvního švýcarského golmana jako je. Adame, máš ty ještě někoho, nebo už někoho nemáš? Já už to mám nic, jenom se musím omluvit. Já budu muset běžet, takže jestli to nevadí, tak se rychle rozloučím a jestli tady chcete doťuknout nějaký poslední jména, tak klidně můžete. Jasný, pohodě. Okay. Děkujeme moc. Měj se hezky. Čau. Já budu se běžet. Jo, vy taky. Mějte se. Čau. Tak, my jsme to tady zůstali teďka sami s Kubou, tak my to tady s Kubou společně ve velké rychlosti dokrtneme. Adam musel běžet, naprosto to chápeme. Já mám ještě asi jako jednoho hráče, kterého jsem tady chtěl jenom rychlo zmínit. Upřímně vůbec jako jenom nasledovaný, a jenom jsem ho dost často viděl, že byl docela zmiňovaný někde a na to, kolikáte je to jako pick a tak pro mě to může být dosolidní útočík. A to je Max Hayes, který byl draftovaný v roce 2025 jako celkově 150, což je 5. kolo. A nejspíše je to teda tady napsaný center lomeno winger a pravděpodobně se propad kvůli svý jako, jak to říct, jako asi neúplně nižší postavě, protože má 191 cm, ale má povrch 78 kg, ale hrál vlastně letos ve VHL a měl v 63 zápasech 63 bodů. A jenom to jméno mi vypadlo, nebo vlastně mi vypadlo to jméno? Max Hayes se jmenuje. Jo, tak toho bych ani, ten ani, tomu ti nic neřeknu, upřímně, to jsem neměl nějak připravenýho, takže úplně v pohodě. Jen se tady mrknu, jo. Jo, jasný. Ještě mám zajímavý hráč, může být, jo. Starší hráč, a to je Jacob Mudovnej, který hrál letos v NCAA, ale tak je to pozdější už Rander, ale úplně u Němice nevím, jenom jsem viděl, že oni dalece zmiňovaný, ale o tom Max Hayesovi mi přijde jako zajímavý tím, že to je jako 5. kolo a neměl vůbec špatnou jako sezónu, ale je to asi hodně otázný, no.
Jo, tak když ten Hayes jako dokáže nabrat nějakou tu solovou hmotu, tak prostě ta jeho výška, to prostě v dnešní době v NHL na to hodně se dívají a 191 cm je jako, jsou dobrý parametry. Potřebuje prostě nabrat nějakou tu hmotu, což si myslím, že na tom určitě pracuje, protože to musí vědět, že pokud jako na Elite Prospect sedí ty statistiky, co tam má, tak to 78 kg na takovouhle výšku je fakt jako málo. Takže pokud by zvládl přibrat nějakých 10-15 kg aspoň, tak si myslím, že by se určitě dostal vejš i v tom našem prospect poolu. Já teda rovnou přidám svoje jedno jméno, který jsem si připravil, už jsme se o něm tady bavili před začátkem. Je to teda draft letošní a je to nejvyšší hráč v historii, který byl draftovaný, a to Alexander Karmanov. Je to napůl Moldavec, napůl Rus. Měří neskutečných 216 cm a váží 123 kg. Je to teda obránce. Byl draftovaný na 201. pozici v 7. kole a OHL v loňské sezóně odehrál nějakých 20 zápasů a připsal si 2 body, což samozřejmě není moc, ale s těma jeho parametrama si myslím, že jeho úkoly budou úplně jinýho rázu, než dávat góly. Já osobně jsem ho sledoval už nějaký, nebo vím o něm už asi 2 roky, nebo něco takového, kdy už se o něm takhle spekulovalo, že to je prostě obr na bruslích, jo, z Denochára, který byl do té doby nejvyšším hráčem NHL, tak ten má 206 cm, takže Karmanov je o 10 cm vejš. A já doufám, že se dočkáme jednou toho, že ho uvidíme v dresu Sharks. Bude to mít určitě těžký, protože tyhle parametry rozhejbat na bruslích, aby byl nějakým stylem konkurenceschopný v NHL, bude to mít určitě náročný. Já doufám, že Sharks mu hodně pomůžou v tom, aby on to zvládl, protože tyhle parametry, to je, pokud se to povede využít, tak to bude neskutečný. Mít například s Wangem ho ve stejném obranném páru třeba na oslabení, tak to prostě přes ty neprojde nic. Příští sezónu odehraje v OHL, pak ho čeká nástup na univerzitu. Jo, znova se budu opakovat, tam prostě na té univerzitě si myslím, že do něj to bruslení budou schopni nějakým stylem dostat a doufám, že ho uvidíme v té NHL, protože říkám, tady fakt tohle hráče jsem si přál celou dobu, co jsem o něm věděl, tak jsem říkal, že by bylo skvělé, kdyby jsme ho byli schopni draftovat my. Povedlo se to, tak doufám, že tady ten talent nebo tady ty parametry nezahodíme do koše, že dostane fakt extra péči, aby to dokázal dotáhnout do té NHL a měli jsme takovýhleho obra v obraně, byl bych z toho úplně nadšený. Já jsem ho taky chtěl zmínit, ale ty jsme před začátkem říkal, že ho zmíníš, tak jsem ti ho nechal. My jsme ho pak s Adamem společně zmínili v našem prvním díle. Tam jsme toto lehce rozebírali, ty z tomu řekl asi, co všechno bylo potřeba zaznít. Já už ve svém listu ani Honorable Mentions nikoho nemám, máš tam ještě ty někoho? Už mám vystřílenou všechnu munici. Já jsem bez nábojů. Tím pádem my se tady s váma asi můžeme rozloučit. Jak probrali jsme si teda řekneme to na rovinu, už jsem to říkal na začátku videa, nejlepší prospekt pool v NHL, což je vlastně jako to, že na ten tým, jak už vlastně jde nahoru, tak je tam další spousta zásoba talentů. Uvidíme, jak se třeba hráči budou vyvíjet a o jakých hráčích třeba v budoucnu uslyšíme v našem prvním týmu třeba a jaký se prosadí a tak dále. Bude to zajímavý sledovat určitě. A jelikož je off-season, tak nám přišlo jako dobrý téma tady to rozebrat, ať víme, na koho se do budoucna třeba těšit a tak dále. Tím pádem, Kubo, pokud už nic nemáš, tak bych to tady ukončil. Tím pádem, já vám Jasný. Tím pádem já vám moc děkuju za sledování našeho podcastu, budeme strašně moc rádi za odběr, za sdílení, za komentář, za cokoliv. Jenom já tady ještě poděkuju Kubovi veřejně za sdílení na jeho
Sharks fanpage, dejte jim prosím San Jose Sharks Territory.cz, dejte jim follow, dělají skvělý content, moc mě to baví, dejte jim follow na sociálních sítích, Kuba tam dost často píše a odtamtud jsem se i s Kubou tak nějak seznámil, nebo znám Kubu i díl, odtamtud jako a dělají fakt skvělý content, doporučuji sledovat fanoušky Sharks, to určitě bude bavit. V okurkový sezóně tam dávají dost zajímavý příspěvky. Děkujeme. Tím pádem my se s váma rozloučíme, Adam už se s váma rozloučil, musel spěchat, tak se mějte a uvidíme se u dalšího dílu z našeho podcastu z nádrže. Mějte se hezky. Čau, čau. Ahoj.